Na Hradčanském náměstí před sochou Tomáše Garrigua Masaryka se sešli nejvyšší političtí představitelé naší země, hlavního města, sokolové a členové Československé obce legionářské, aby společně uctili památku 80. výročí okupace Československa německou armádou. Dnes je to přesně 80 let od 15. března 1939, kdy vlastně došlo k tomu, že bylo obsazeno ten zbytek českých zemích. A vlastně je to do jisté míry začátek toho následujícího válečného konfliktu, byť ten jakoby oficiálně začal později. Podle Československé obce legionářské slouží pietní akt nejen k připomenutí nejtemnější období naší historie, ale i k uctění památky těch, kteří padli během druhé světové války. Musíme si totiž uvědomit, že naše dnešní svoboda stojí právě na obětech a boji našich předků, kteří jednak Československo jako takové vybojovali za první světové války a samozřejmě potom museli vždy udržet samostatnost státu proti uzurbátorům. Mezi zúčastněnými byli i veteráni, kteří zažili příjezd německých vojsk do Prahy. 15. březen se tak nesmazatelně zapsal do jejich paměti. Jedním z nich je i Viktor Velemín, který ve svých 17 letech opustil okupované Československo se svým bratrem, aby pak následně v zahraničí bojovali proti Němcům. To na mě působilo tak, že jsem říkal, no tak to už tady nemám co dělat. V současné době žije u nás zhruba kolem 400 veteránů, kteří bojovali během druhé světové války. Jsou tak poslední, kdo může mladé generaci poskytnout svědectví o této době. David Vilček, Televize Praha.